No vidíš, šikulka. Nevadí. Tak, zase si dej ručičky dopředu. Ručičky dopředu. A nožičku. Tak. Tak. No, šikulka. No. Tak, a teď se snažit, aby se schytla tady toho, jo? Jo, a já na to budu šetřit. Tak. Maminko? No. Pojďte mi ručičku. Ne. Já Tak. Tak, ano, správně, jít si blíž. Správně. Tak, a teď se toho chytit. nedosáhnu to. Tak zkus tohohle spodního. To už trošku jde, viď? A maminko, ty... Doufám, že nespátnu. Můžete držet pevně? No, pevně se držet, ano. Tak. Tak, a teď zkus vytáhnout nožičku a na ty provazy správně. To je ono. No to je ono, vidíš to? A teď se postav a chytni se tohohle vrchního. No, a teď jenom budeš překračovat, jo? No ale šikulka, zvládáš. Tak, a teď jenom drž se obouma ručičkama a teď překračuj nožičkama. No vidíš to? No, takhle, že? To je fuk, ale stejně to je lehký být. Já to nezvládnu bez dětí. No, šikulka. To nezvládnu. Nechci to. Jak to bylo? Tak, ještě na kraj. Tak, a teď je skyslíst tam, jo? Tak. Chytneš. Kudy jsi šel, Jakuba? Tak nevadí, jestli chceš, tak prolez. No, prolez tou dírou. Nelly. Prolez tou dírou. Tak pojďme nahoru, pan tady je. Nelly, tou dírou prolez, dolů. No, ano, tou se protáhni. Tak Nelly, tak si na to prkínko sedni a slez, nebo se otoč. No, dej tam nožičku. Tak. A prolez. To bych ti musela dát ruku, já tam nemůžu. A nebo po 4. Tak pojď, Nelly, pojď po podlaze za mnou. Můžeš. Tak pojď po 4, jestli chceš. Jo,